Krásný dobrý večer. Krásný dobrý večer. Děkuju, jste skvělí. Děkuju za tak milé přivítání. Taky se na vás takhle moc těším. Na úvod, tady mám takovou milou věc, kterou jsem tady ještě nikdy nedělal. Představte si, že je tady mezi námi dneska jeden oslavenec, který slaví narozeniny a zároveň i svátek přesně v dnešní den. Jmenuje se Honza Tomek. Honzík sedí hnedka tady ve druhé řadě. Já jsem si ho poseděl takhle dopředu. A Honzík. Honzíku. Hele, co dostaneš? Pojď sem. Všechno nejlepší. Hlavně hodně zdraví. Je ti 13, viď? Jo. To je dobrý číslo. Poznáš v budoucnosti. Proč? Teď se ti změní život k lepšímu. Tady holky se smějí ve 20, vědí, o čem mluvím. Koukej, dostaneš takovýhle plagát a ještě k tomu dostaneš v tomhletom, to se pak doma podívejte, tam je snídaně, dvě snídaně zdarma, myslím, tam jsou do Exitu, to je tady taková populární kavárna. Jo, není za co, všechno nejlepší, Honzík Tomek, 13 let, no. Ten plakát je podepsaný od obou dnešních hostů i v Rybně. To se ti úplně jako tak asi nehodí, nebo to nevyužiješ nikdy, ale každopádně ten podpis jsem tam vetřel. A všechno nejlepší a jak říkám, ta třináctka. Už se ti, ještě mě zajímá, zeptám se tě na otázku, kterou jsem nenáviděl, když mi bylo 13. Už se ti líbějí holky? Jo, tak tohle bude velký průser. Velký potlesk, kdybyste viděli, jak suverénně udělal, jakože ví, jo. Tak, ne všichni jsou pozadu, jako jsem byl já. Já jsem ve 13. střílel doma na bránu. No, pojďme dál. Já ještě mám takovou krátkou historku, kterou vám tady dneska chci říct, protože já když vždycky, když takhle přijde léto, tak si vzpomenu, jak jsme jednou byli na dovolené s mým taťkou, bylo to v Egyptě, a tam se nám děla pravidelně na snídani taková věc, že nám do talířů lítali ty ptáci a vyzobávali nám to jídlo z nich a můj tatínek to tak pozoroval celý týden a vrtěl nad tím hlavou, protože to byla dovolená za spoustu tisíc. A ten poslední den už to nevydržel a řekl, já už toho mám dost za ty prachy. A volal toho vrchního. A my jsme mu říkali, tati, prosím tě, ty víš, že neumíš anglicky. Můj táta je specialista, on chodí 15 let na doučování a za těch 15 let se naučil yes, no, this is not my sister, this is my brother. To je tak všechno. No a on teďka suverénně volal toho číšníka, my jsme mu říkali, neblbni, bude to trapas. Číšník přišel a říká, hello sir, do you have some problem? A táta byl řidi. Koukal a říkal, yes, I have a little problem. Ty jsme viděli, že neví, jak se řeknou ty ptáci. Jo. Tak jako chvíli máchal rukou a pak řekl, I have a problem with the pterodactyls. Číšník kouká, říká, really, sir? Pterodactyls? You mean birds? A táta říká, no birds. Pterodactyls are flying everywhere. Kdybyste viděli, jak nám mával, když jsme odjížděli z toho hotelu. Jsme nemuseli vysvětlovat, že jsme Češi. Tak to jenom tak na úvod. Ano, výborně. Tak, no a teďka už pojďme na našeho prvního dnešního hosta. Je to zpěvák, je to herec, ale to jsou takové věci, ve kterých je fakt jako už dobrý, protože, nevím, viděli jste někdo toho našeho prvního hosta, víte, kterého myslím? Naživo zpívat? Zvedněte ruku. No, ale jako tak mi věřte, je to opravdu dobrý zpěvák, ale v poslední době bych řekl, že jde jako trošku jinou cestou a proto ho dneska uvedu i jako kulturistu. Honza Kopečný! Krásný dobrý den všem. Tak jako to jsi se hodně seknul, kulturista. Já jsem rád, že nesežeru každý večer ledničku, jo, ale děkuju za takový milý přivítání.
Honzo, to oni vidějí, ty baby tady úplně už jsou nadšený, už to překousávali ten můj úvod, aby se mohli podívat. Můžu jenom na úvod, já jsem si schválně chtěl vyzkoušet, protože jsem si všiml, že cvičíš. Trošku jo, a měl jsem včera nohy, můžu už si sednout, mě strašně bolej. Sedni si a já tě jenom, můžeš mi biceps ukázat, prosím tě? Biceps? Ukaž mi biceps, já ti ho změřím, mě to zajímá schválně. Můžete tleskat. Jako máš pocit, že to bude velký číslo, jsi se úplně zbláznil, ne? Potoč si ten metr. Tam bylo 109, no, ale... To neměl ani Arnold, ale... A to je normálně takhle měřit tady lidem jako biceps. Minule jsme tady měřili něco jinýmu, ho, Pepovi Fuchsovi, ale... A to byl ale... Metry, výšku. Rosenberg. Ne. Robert. Ten tady ještě nebyl. Ale ty máš ten biceps tak zhruba možná, jako on má jeho bývalý pracovní nástroj, ale prosím vás, 42 cm. Tak to je velký podprůměr, super. Arnold měl 54. Arnold? Tam to měl 54. Pokud měl Arnold 54, tak 42 na Honzu z Prahy. Já jsem z Budějic, a to je... Na Honzu z Budějic, žijícího v Praze. Ano, ano. To ano. Je dobrý. Dobře, tak já to budu brát. Jo, ne, to vidíš ty, všichni ti tady tleskají. Jako 42 si myslím, že je na průměr takový lehký. Já nevím. To je jedno. Já jenom takhle na úvod, jestli no. Můžu, rád vás vidím všechny. Já se teď opakuju posledních asi 14 dní, že vždycky na koncertech říkám, že mi tohle hrozně chybělo, že jsem dlouho nikoho jako neviděl. To je kec, jo. Jako lidi jsem viděl, ale jako nikomu jsem neviděl moc do tváře, takže pro mě je docela potěšující, že se smějete, nebo mračíte, to je jedno, ale prostě je to najednou změna za těch rok a půl, kdy jsem tak jako koukal maximálně doma na televizi a do rohu. Jo, já už jsem si to tady užíval před 14 dňama a vím, o čem mluvíš. A pak je druhá věc, že jsem čekal, že bude vedro a když jsem sem jel, byla celá zácpa. Tak mě nenapadlo, že budem tady takhle sedět a já jsem si vzal trenky po to, takže takový jako nepříjemný... Je to, cítím se divně, že jo, takže kdyby... Věděl jsi, proč o Rosenbergovi mluví, či? Ne, hele, tak si to uděláme, koukej. Si tě to nevadí. Hele, pojďme si to říct tady dozadu, jo? Koukej, tohle mi nemůžeš tady nabourávat, já jsem to dneska s tebou chtěl pojmout jako takovou, jako takový kulturistický, rozumíš, rozhovor, jo, jako jo. Drsných dvou chlapů, kteří jsou nazvaný oba, jo. Chápu. A ty tady, to teďka nemůžem sedět takhle, jako zas, to se bylo jako divně. Co se smějete? To je to pravda, ne, máš pravdu, pojďme trošku seriózně. Seriózně. Ano. Tak, Honzo, prosím tě, mluvil jsem tady o té kulturistice, ty hodně cvičíš a teďka já tě sleduju na Instagramu, takže vím, že teďka jedeš velký bomby, držíš jídlo, chodíš makat pravidelně. Zajímá mě, proč? Buď je to ženská, nebo je to nová role, anebo něco, co nevím. Hele, je to tak nějak jako jedno s druhým. Jedna věc je, že já jsem za dobu covidu, všichni jsem měl pocit, že doma cvičili, já to nenáviděl, takže jsem doma necvičil, ale o to víc jsem vařil. Jo. Mě jako baví vařit, fakt, jako, že já potřebuji vždycky zaměstnat hlavu, když nehraju, nespívám, nebo někde neblbnu s kapelou, tak je to tak, že prostě potřebuji se tak jako zaměstnat, jsem rád jako vytížený. A to za ten covid moc nešlo, tím pádem jsem si prostě hledal různý koníčky. No jeden z nich byl právě to vaření, takže já opravdu jsem jako pravidelně vařil a jedl, takže teď to potřebuji jako dohánět, kdy ta možnost nebyla. Takže žádná role? To bych lhal úplně, kdybych řekl, že se tam něco jako nerýsuje, respektive, to nemůžu říct. No. Nemůžeš to říct? Nemůžu. Já vím, že jsme se tenkrát bavili o tom, když jsem s tebou udělal rozhovor třeba půl roku dozadu, že bys chtěl hrát Ježíše. Jesus Christ, jo, je to je takový ten sen jako do budoucna, ale já to beru tak, že mám do něj ještě čas, minimálně, jo. Až mi bude 33, takže to, ty Kristovy léta, tak pak teprve si řeknu, jo, tak teď už by třeba ta nabídka mohla přijít, ale zatím ještě ne. Takže toto není. Ne, toto není. Takže je to něco jiného. Je to něco jiného. Můžeš naznačit? Můžu naznačit, že se možná podívám tady zúčastněným lidem občas do obejváku. Jsme zpátky u Rosenberga, pojďme dál. Ne,
Jako, když už se o něm bavíme, jo, tak my se, to je obrovská schoda náhod, moc lidí to neví, já jsem byl superstar, když jsem byl 16, jsem se to tak jako šel zkusit. Byla to prostě jenom taková mladistvá nerozvážnost. A i když jsem uspěl poměrně, tak pro mě asi největší jako oříšek a úspěch z toho bylo, když jsem se dostal na jednu svatbu, což jsem tak jako nečekal. Přišel prostě jeden producent a nabídnul mi, hele, prosím tě, já tě budu zastupovat, nějaký jako koncerty, věci, CDčko vydáme. No a s tím jsou spojený různý akce, hele, teď musíme jít prostě tam, nebo je nějaký sem, a já říkám, jo, tak jo, jasně, to není problém. No a najednou jsem se ocitnul strašně moc jako známých osobností a lidí, ale i lidi, který jsem znal z takových těch videí, jakoby, a si říkám, to jsou divní lidi, ty já to přece, no a najednou jsem se ocitnul na svatbě, na svatbě Roberta Rosenberga, to... jakoby mě bylo tenkrát 16. Aha. A bylo to pro mě jako strašně zvláštní, protože... Znal jsi ho dobře v tom věku teda? No jeho moc ne, ale byly tam dámy, které jsem znal. A o to víc o mě bylo, pro mě bylo jako překvapivý, že tam byl teplej raut a studenej raut, sladký raut a pak najednou tam chodili ženský, který najednou byli nahý, že jo? A to bylo třeba to potěšující, jako teda ne potěšující, ale překvapivý, řekněme. Co jste tam dělali na té svatbě, člověče? Já nevím, já jsem se bál a jel jsem domů. Já jsem si dal... Ty jsi mu tam teda zpíval, on si mě zaplatil. Ne, právě že vůbec, já jsem tam byl jenom jako pozvaný, jakože v té době jsem asi byl zrovna v bravíčku a v té prostřední straně s čelenkou na hlavě, tak to asi jako bylo cool strašně. Ty jsi byl v bravíčku. Byl, no. Byl. A jaký to je pocit? Já nevím, on je to strašně dlouho, ale je takhle, kecal bych, kdybych řekl, že ne, ale byli jsme tam já a Tomáš Rosický, protože jsme oba dva nosili v té době čelenku, takže... V tom bravíčku nebo u Rosenberga na té svatbě? Hele, tohle bylo v tom bravíčku. Já jsem si odehl, že bys ještě Tomášovi tady jako podělal kariéru, že už... Jako, no dobře, tak to asi neuděláme z tohohle úplně hlavní téma tohohle rozhovoru. Prosím. Máme tady možnost střihu, buď v klidu. No, tak to jsme se tak nějak nedostali teda k tomu, že tě za chvíli uvidí z obýváku. To znamená, jako byla tvář, tak asi něco. Já už fakt víc nemůžu prozradit, ale prostě... Bude to v televizi? Ano. Tak kdybyste koukali na televizi, tak na to myslete. Tak já se budu koukat do toho bejváku. Tak, bude se tam asi zpívat? Já to nemůžu prozradit. Prostě, jo. No nebude, no. Ne, pojďme tu tvoji kariéru zase nějak jako vyníst nahoru trošku, jo? Dobře, zkus to. Tak, hele, jak jsme se tady bavili o tom cvičení, tak musím říct, že ty máš kapelu, která se jmenuje hezkým názvem Botox. To mně se líbí, to je originální. Botox máš? Botox. Zvedni čelo. To bych rád už pár let, ale... To nic, nech to bejt. Ne, jdeme dál. To ti ukážu pak vzadu. Jak ho zvednu, ten botox. Tak, čas pro střih a my jdeme dál. S kapelou Botox máte song o cvičení. Mám svý svaly rád. Máš svý svaly rád? Vůbec ne, to je taková recese a většinou, když jdu cvičit, tak potom to strašně bolí, takže no to je spíš taková deprese. Jako no počkej, ale tak třeba neříkej mi zase, jako já sám vím, já jsem chodil cvičit, tak vím, že ty holky... Fakt, jo. Já si dám legraci. Já si vypadáš zase... výborně. Jo, prostě. Jo. Super. Já jsem si ty lidi zvu, čověče. No. Ne, dobrý, nemusíš mi pochlebovat. Já vím, že jako jsem trochu přibral, ale chodil jsem cvičit, protože říkám minulý čas. Jasně. Tak zase vím, že trošku, jakože je to výhoda jako i u těch, přeci chlap, stejně proto lezeš na jeviště. Protože se chceš zalíbit těm holkám, tak stejně tak jako ty svaly ti pomáhají, ne? Já mám rád, když je to jako všechno tak jako funkční, taky kompaktní. A já jsem si ještě v rámci covidu oblíbil jeden takový koníček, kterýmu jsem se věnoval už v 18, 19, to byl Airsoft. A
vlastně od té doby covidu, kdy bylo opravdu volno ty víkendy najednou, tak jsme mohli začít jezdit hrát a na akce. Ty dokonce jako naštěstí zavřený moc nebyly, nebo omezený, protože přece jenom člověk běhá po lese a tam po sobě střílí kuličkama, což jako někomu se to může zdát divný, ale prostě se hrajeme zase na vojáčky a jako mě to baví. A tam ta fyzička je jako extrémně nutná. Přece jenom třeba člověk naběhá v plný, má sobě kolem 30-35 kilo a naběhá 16-17 kilometrů v lese. Je to docela jako fuška, ne že ne. No, já jsem se ptal na holky, tak jako během běhání s airsoftkou v lese asi jako moc holek nevodká. Hele, ne? To by si se díval, jako hrajou holky airsoft. Hrajou airsoft? Jo, jo, jo. No jo, ale to jsou, hele, jakákoliv holka, která hraje sport, tak je mě podezřelá jako... Hele, to by si se divil, jestli tohle uvidí nějaký dámy, co hrajou airsoft, tak na tebe budu pěkně naštvaný. A jinak jsou to krásné holky. Jsou to krásné holky? Krásné holky. A teď oni musí mít nějakou tu přilbu, ne? Ještě vojandy do toho, to je úplně nejvíc, jo. Vojandy? No ježišmane. Jo. To ti chlapi, tady, že jo. Co? No jasně. Vojandy, jsou no, dobrý, jsou dobrý, ne? Tak to si musel vidět i s Rosenbergem, že občas tam... Takový ty tematický videa prostě... No občas vojanda měla větší svaly než on, ale... Jako já na něho nekoukal a netahej mě do toho. Dobře. Já svoji kariéru držím, jakoby, nebo se snažím, nebo jako ona ještě není žádná, ale hele, prosím tě, jde mi o to dojít k tomu songu, čili to jsme zase trošku odpočili. Mm-hmm. Máte song Mám rád svý svaly, mm-hmm. Předpokládám, ten je tvůj autorský, to jsi zase napsal. Ne? Psali jsme to společně vlastně s Peťou Ryšavým, my vesměs děláme většinu těch písní společně, jasně. Plus ještě občas oslovíme nějakého textaře, který nám tak jako poladí ty slovíčka. Ale ano, tohle byla převážně takový náš hloupý nápad. No. Hloupé, mě se no, to líbilo. Je to dobře, tak je to rádoby vtipný občas. No. Není to rádoby vtipný, je to dobrý. Jo? Jo. Tak dík. No, ne, tak jako pro kluka, který zná ty výrazy, jako jsou BCAčka, nevím, co tam kreatin. Kreatin a tyhle ty věci, no, tak jako... No. Dobře, tak my železáři, jako nám se to líbí, no. Jako podle mě lidi teď vůbec nevědí, o čem mluvíme, ale... No vy vůbec nevíte, o čem mluvím. Vy se smějete nejvíc, ale já vám to vidím na očích, jo? Ne, že byste vypadala, že nechodíte do fitka, to ne. Nebo že jste tam nikdy nebyla. Chodíte tam každý den. Ale za bar, ne? Ne, promiňte, to si nezasloužila. To snaží být vtipnej. No každopádně, písnička nejen o cvičení, ale mě zaujala, prosím tě, písnička, že jsme tady už načnuli toho Roberta, jo, tak písnička, kterou jsem neznala, která mě zaujala svým textem, se jmenuje Guma. Hele, jsme zase tam, jako no. Ne, teď zkus, třeba to není o tom, co si lidi myslej. My jsme, ano, je to o tom. Je to čistě návod na to, že když je člověk nerozvážnej, tak se stávají věci, které nechce. Ano. Jo? A je to vlastně opravdu takový návod pro malé děti, klidně, ať jako si z toho berou příklad a prostě... Můžete mluvit konkrétně k oslavencovi, kterému je 13. No takhle, my jsme se snažili oslovit i nějakého ideálně partnera, jakože sponzora by nám zainvestoval třeba klip. To jsem se chtěl zeptat, jestli to platilo Pepino, nebo... No, k tomu sešlo, protože oni řekli, že musíme objednat asi 12 000 kusů, což je minimální odběr. A já jsem si říkal, hele to, i kdyby jsme se snažili strašně, jako, tak to jako nevyužijeme, jako, takže by to bylo strašně drahý a tak jsme nakonec z toho sešlo. No. Ale že byste to házeli na koncertech, to by mohlo mít jako dobrý výsledek. Nevíš, jak je to drahý. Jako. No to stojí hodně, to no, vím tohle. No právě, no, no. Tak vidíš, tak si to vynásob 12 tisícem a to je opravdu hodně. To je, no to se to nepoužije. No. No, tak jsme začali radši psát písničky o lásce. Mm-hmm. A to už chceš jít písničkám o lásce? No mám pocit, že to taky rozumnější, ale jak chceš. Jo, ne, mně se líbilo, tady můžeš říct ten referén. Nebo ne, refrén ne, ten je asi to, co si myslím. Refrén je úplně jako jednoduchý. Zkus, počkej, já tě nebudu nutit zpívat. Gumu, použij gumu, gumu. A pak je jako před refrén a to je ten, kdo se neohlíží, blíží se do potíží, no. Je, jako botox míří na výsluň, jo. Tady v Hradci to bude teď nejposlouchanější kapela, ale, protože až přijdou všichni domů, tak si stáhnou gumu a pojedou to. No, ale počkej, tak první odstavec? Nebo první odstavec? První verš? Ne, první to verš. Zpívá Petr, to nevím. To nevíš. A ty zpíváš druhý až? Já zpívám až druhý. No, a můžeš? Jenom, já tě nechci nutit zpívat.
Můžeš jenom zatonovat. A máš to tady? Ne. Takže by si mohl se mnou začít, víš? Tak mi řekni doucha, jak se toto já s tebou začnu. Holky, umíte to? To jsou vaše faninky? Dá se říct, že jsou pravidelnými návštěvníky našich koncertů. Jo, do tak holky jede! Tak počkej, tak aspoň tak jinak. Zkusme to na ně hodit. Zeptej se jich, jakou mají nejoblíbenější písničku. Jo, já jsem ještě před chvílí to moderoval já tady, ale... Dobře. Jakou máte nejoblíbenější písničku, se ptá Honza, holky. Z kapely Botox, samozřejmě. No, neházejte na něj, očka, řekněte. Já nevím, tak to Honza ví. Já nevím, fakt to nevím. Já mám třeba oblíbenou úplně jinou, takže nevím. Nadechnout. Nadechnout je pěkná písnička, tu mám moc rád a má jako dost zhlídnutí. Neznáte? To byla písnička, která přišla zhruba před rokem. To byla taková, řekněme, covidová písnička. Covidová písnička a ta je ale moc pěkná. Zpívá tam spoustu známých lidí. Bylo to taky překvapivý. My jsme nechtěli žádný písničky, jakože noste roušky a doba je zlá a vůbec. My jsme chtěli... To už naspíval někdo jiný roušku, noste roušku. Prostě nechtěli jsme úplně takhle k tomu vybízet. My jsme spíš chtěli vlastně udělat písničku, která by lidi trošku jako namotivovala, nebo aby v té divnodobě měli i něco pozitivního. A vlastně jsme oslovili spoustu kamarádů, kolegů z divadla a já jsem byl úplně překvapený, že vlastně snad 99% řekli jo, jasně, jdeme do toho. Takže ať to byl Peťa Kolář, ať to byla Helena Zeťová, ať to byl Michal Kavalčík, ať to byla Eva Burešová, Milan Peroutka, Anička Slováčková, další a další, zapomenu určitě na někoho. Tak vlastně všichni řekli jasně, rádi to podpoříme, jdeme do toho a tak vzniklo Nadechnout. No a já jsem chtěl gumu, tak můžeš trošičku zanotovat Nadechnout. Tam je to, no. Řekni to. Pojď na chvíli se nadechnout a svoje srdce poslechnout, svět v poloose zastavit a zhluboka žít. Já. Děkuju. To znáte, že to znáte. Že už jste to někdy slyšeli, i vy, co neznáte o to. Já jsem to slyšel už, no. To bylo na lidi, Honziku, víš? Aha, dobře. Tebe se zeptám teďka. Já myslím, že to je talk show, tak se... Ne, na rozjezd dobrý furt, jako, ale... hele, no tak vidíš, tak jsme se dostali k tomu. Jinak tahle písnička má skoro 1 000 000 zhlédnutí na YouTube, tak se na to podívejte. A je to fakt moc pěkný. Děkujem. A nejhezčí taková covidová písnička, jakou jsem slyšel. Ty po mně něco chceš, viď? Ne, ti říkám, teď to povedeme už nahoru, dobře, tu kariéru. Dobře, fajn. Jo? Teď to povedeme kariéru, proto tady taky, teď to povedeme nahoru. Chtěl jsem něco říct, ale neřeknu to. Pojďme dál. Tak to řekni. Já to nebudu říkat. Si pak řekneme spolu, i když nevím, kdo to byl, a koukám do tmy. Ale to bylo takový hezký, viď? Jako něžný to bylo. No. Na to, že to byl chlap, to bylo až moc něžný. No pojď dál. Hele, chtěl jsem se zeptat, protože, jak říkám, že teď tady tu kariéru poženeme vejš. Muzikál Čas růží. To je muzikál, kde ty zpíváš písničky Karla Gotta a pozor, přátelé, osobně sám pan Mr. Karel Gott si do této role Honzu vybral. Pro mě to byl strašně zvláštní zážitek, vlastně jeden z nejhorších s Karlem, ale vlastně pro mě jeden z nejdůležitějších a to bylo, když vlastně přišel na konkurs a přišel s celou svojí rodinou. Měl tam manželku, obě holčičky a vlastně v té době opravdu prodělával těžký průběh té nemoci, což bylo pro nás všechny jako smutný, když to tak řeknu. No a přišel, sednul tam takhle do té poroty a
A teď jsem měl před ním zpívat ty jeho písně. A byly to opravdu těžké písně, jaká je, to musím zvládnout sám. I Lady Carnival tam byla, Trezor tam byl, toho třeba zajímalo, jestli to udejcháme, protože no, sám jasný. S tím kolikrát mýval problém. A prostě já jsem byl úplně vyklepaný, úplně jsem z toho byl jako strašně nervózní. A vlastně mi bylo jedno, jak to dopadne, ale spíš jsem jako to nechtěl jako zkazit před ním. A pak mě hrozně potěšil, protože za náma přišel a říká, já jsem vůbec netušil, že ty moje písničky někdo zaspívá a jsem překvapen, že ano. A to, no ty ho děláš a to bylo, perfektně. To bylo obrovský zadosti učinění. A od té doby vlastně jsme se vídali, kdy vlastně on se s tou potom, dá se říct, dostal. Pak vlastně jezdil koncerty, já jsem kolikrát s ním vystupoval, aha, nebo společně. A pak vlastně jsem byl i na jeho narozeninách. Na Bertramce si jde. No. Potom měl vlastně vložně své poslední narozeniny a ty byly tak jakože pro své kamarády a bylo to tak, že jsme vlastně zpívali jeho písně, on takhle jak jsme tady, tak seděl na křesle a broukal si s náma, bylo to skvělý, bylo to až snad do jedné hodiny do rána, prostě tam se s každým byl a povídal si, bylo to výjimečný a byl to výjimečný člověk, já za to děkuju. Já u toho ještě na chvilku zůstanu. Zajímá mě konkrétně, jaké to zkoušení s tím Karlem bylo. Vy jste byli, jak dlouho jste spolu teda byli ústě takhle jako v kontaktu? On vlastně chodil, on potom chodil po těch konkurzech, chodil vždycky na generálky, když se zkoušeli nějaký jako kompletace obrazu, tak jsme se tam viděli, měli i třeba rady a no, pak, co bylo to nejpodstatnější. To bylo jenom čistě, jako, že třeba by udělal i klidně nějakou změnu, že byl takovým supervizorem toho představení. Ale vesměs to celý vymyslel Segwan Toffy a ten scénář a ten příběh měl v hlavě a vlastně díky němu vůbec ten muzikál žije, protože on prostě přišel za Karlem a těch lidí, co chtěli vlastně dělat muzikál s jeho písněma, bylo spoustu. Nebyl tady producent, který by to neskusil. Ale pak přišel prostě Segwan a jelikož je umělec, tak měl tu vizi toho příběhu, nešel s ním jenom za balíčkem peněz, ale šel s ním právě za tím příběhem a toho dostalo, kdy Karel řekl, jo, to chci, to se mi líbí, ano. Takhle to uděláme. Protože ten muzikál není jeho biografie, ale je to smyšlený příběh, kde vlastně sice hraju jako jeho, dá se říct. Ale není to jako do detailu, ale nenapodobuješ, neimituješ. Ale umíš ho dobře. To děkuju, ale to nepoužívám. Ne, a počkej, a to mě jenom zajímá, jako, protože ty jsi ho musel i nakoukávat v té době. Nakoukávat, naposlouchávat. Dokázal by si třeba jako napodobit trošičku, víš, jako když si ho představím, jak stojí na tom, na ty pohyby. Ty pohyby. Hele, to vůbec nedělám, i to vlastně byla hlavní jeho výtka, kde on řekl, že vlastně tohle vůbec vlastně nechce. A díky tomu, já jsem i v rámci třeba toho konkurzu uspěl, nebo byla to jedna z těch kritérií, kdy jsem se to snažil zpívat za sebe a ne dělat nějakou imitaci. To on nechtěl. On chtěl prostě, aby někdo přišel, zaspíval to bez nějakých problémů a omezení a byl svůj. A to bylo to hlavní kritérium, takže vlastně ten muzikál tam nejsou vlastně nikde žádný maníry, řekněme, kde by člověk jako viděl a klepal si tam nožičkama, kolínkem a podobně. To si tam neděláš? To tam neděláme. No tak ty jsi takový jiný jako Karel Gott. Já jsem byl, pak přišla druhá nepříjemná věc, když byl na té premiéře a vlastně tam takhle seděl v té loži a já prostě ho furt viděl. U každý písničky, a jich tam asi 16, který zpívám, tak prostě vždycky jsem ho tam viděl a ty jsem viděl, jak si jako, tak jako notuje, vlastně držel pěstí, aby to jako dopadlo. Teď věděl, že přijdou ty vysoký tony a jo. Prostě a to bylo krásný. Já pamatuju si, to je vlastně jako asi taky uzavření celého času růží pro mě. Na konci je písnička, která se jmenuje Pláč. Není to žádný hit, který by každý znal, není to taková ta rádiovka. A on vlastně, Karel, měl potom koncert, co si pamatuju, v Hybernii, myslím. A vlastně za mnou přišel a říkal, že tuhletu písničku musí zase zařadit, že už ji hodně dlouho nespíval a pak vlastně ji na tom koncertu zpíval, protože řekl, že se mu to líbí a že si na ní díky tomu vlastně jako vzpomněl. A je to úžasná, řekněme, poměrně smutná písnička a v rámci toho příběhu uzavírá celý ten kruh lásky, řekněme. Karel Gott na steroidech, Honza Kopečný, tak. Ještě mu zatleskejte, ale to docela sedí. Ale ty nejsi, ne? To můžeme říct. Nejsi. Ne. Ne, nejsi.
Ne, není na steroidech. Pojďme dál. Nejsi? To bych mluvil hodně hluboko. A to já nemůžu, protože jsem tenor. Dobře. Prosím tě, teďka tohle je taková věc, která mě jako... Když jsem se na tebe připravoval, tak jsem viděl spoustu dobrých rozhovorů v Českém rozhlase u Karla Šípa. A pak jsem třeba narazil taky na rozhovor třeba jako mého kolegy, jestli se to tak dá říct, jako u Jaromíra Soukupa na Barandově. Byl jsem tam. Byl jsi tam, no. Byl jsem tam. To vím. A teď mě teda zajímá, jako proč, nebo co se stalo, jestli jako. Já vlastně svoji profesi beru tak, že stejně tak jako čas, který trávím po koncertu s fanouškama, stejně tak jako jdu, řekněme, do médií, tak beru to jako součást. A já nemám pocit, že bych tady měl být od toho, abych rozvracel, co je špatně, co není. Jdu tam, protože jsou lidé, kteří na to koukají. A já to dělám kvůli fanouškům a kvůli lidem. Kvůli tomu dělám muziku, kvůli tomu dělám to, co dělám. A nechci být ten kritik, který řekne, to je špatně a to je dobře. Někomu se nelíbí Šíp, někomu se nelíbí Soukup, ale já nechci být ten, který to bude rozhodovat. A stejně tak politika. Já jsem se nikdy neangažoval do politiky, mám na ní nějaký názor, ale v životě ho neřeknu veřejně, protože já se prezentuju jako zpěvák, herec. A ne... Kulturista teď. ale ne... Netleskejte za každý blbost. Nechci ovlivňovat širokou veřejnost mým názorem, protože dobře. Vím, že spousta fanoušků se k tomu třeba přiklání nebo jdou za těma interpretama, ale já se s tím nestotožňuji, myslím si, že to není správně. My jsme tady o to, aby jsme lidi bavili, o to, aby jsme jim přinášeli nějakou radost, občas i smutek, když je ta písnička smutná třeba, ale je to nějaká emoce, ale ne, aby jsme tady radili v politice, nebo říkali, to je špatný moderátor, to je dobrý moderátor. O to tu nejsem. No, zase se mi líbí, že jsi přišel sem. Což mi došlo, že ještě o pár pater níž, ale... Ne. Ty zase neřekneš svůj názor, my víme, Honzíku. To si řekneme pak všakně. Dobře, já se vypláču ti do té vojenské košile. Hele, pojďme radši na nějaký veselější nebo na nějaký takový hezčí téma. V písni, který jsme tady mluvili o Botoxu, která se jmenuje Stalker, hraje Lucka Vorhyová. Ano. Tak to je hezký téma. Lucka Vorhyová, my jsme se seznámili... Na to jsem se nechtěl ptát. My jsme se seznámili... když jsem byl na Nově, vlastně v Tvoje tvář má známý hlas, a ona tam byla v porotě. A pak vlastně, když přišlo hodnocení, bylo docela kladný, což bylo velice příjemný. Tak za mnou potom přišla a říká, že jako vlastně s dětma jako, že koukají na tvář, že to hrozně jako baví a zajímaly nějaký zákulisní věci. A vlastně tam jsme se jako padli do oka a já se říkám, hele, my máme vlastně napsanou písničku jako Stalker. A furt jsme řešili, koho bychom tam dosadili. Říkali jsme si různý jako... kolegyně z divadla a tohle, a pak jsme si řekli, hele, přece jenom tohle vždycky byl takový jako sex symbol, řekněme moderátorský, tak by bylo fajn to zkusit a já jsem jí vlastně oslovil. Ona řekla tak jako, jo víš, no já nevím, tak mi došlo, říkám, tak to úplně nevyjde asi, ale pošle mi písničku. Když se mi líbí písnička, tak do toho jdu. Já jsem jí to vlastně poslal a ona mi během chvíli odpověděla, že do toho jde, že určitě ano. A pak přišla ta druhá fáze, kde jsme to museli dořešit s tím jejím managementem, že jo? A tam prostě přišel nějaký právník, takový chlap, manažer. Prostě říkal, no pojďte, se mi to moc nelíbí, ale Lucka prostě do toho chce jít, protože byl to první klip, v kterým kdy byla. Pak už si vzal Marek Ztracený a Peroutka a tak. Ale my jsme byli první prostě, takže... To je potřeba říct. No, tak ty jsem to řekne. Vy jste v podstatě protlačili Luci Vorhyovou. Do klipu. Do klipu. Tak. Nebyla to taková premiéra pro ní. No. No, zajímá mě, co si teda nakonec musel udělat pro to, aby jako to ona vzala. Ta písnička teda. Hele, nešlo... Byla natolik ano, dobrá. Ano, prostě jí to bavilo v tom, že to je romantický, že to není úplně zas tak přehnaná recesa, i když my jsme to nechtěli dělat úplně na sílu, přece jenom i tak jsme si z toho chtěli udělat srandu. Já můžu prozradit jednu věc. No, prozrad. Ten text toho refrénu je vypadá nejlíp, vypadá skvěle. Jo. A pokračuje to dál, a to je ta hlavní myšlenka.
No a ten text z začátku byl vypadám nejlíp, vypadám skvěle. Takže to bylo strašně sebestředný. To neměla být totiž úplně stalker, ale měl to být vyloženě taková narcistní písnička, jakože. Ale my jsme ji nakonec takhle předělali. To je taky tvoje autořina? Jako z velkých částí, jo, ale nepsal jsem to na sebe, ale psal jsem to... Na tu někoho, na tu Lucku. No, tak jako nemělo to být nejdřív na ženu totiž, on to měl být právě jako na chlapa. Na chlapa? No, my jsme si představili takovýho nějakýho v růžovým, protože tam byl text... Vojdurika třeba. Vojdurika. No, tak spíš takovýho Pavla Vítka třeba, ale jak se kouká jako do zrcadla... Říkal, že to nepsal pro ženu, tak... Spíš jako, jsme si říkali, že to může být jako spíš zábavný vyložený. No, jako, no. A to by se mi líbilo, kdyby tam třeba hrál Matěj Rupert, víš, nebo někdo takový. Tak Matěj by byl skvělý. No a ten by byl, a to by bylo ten jako... Ten by byl výborný. No ten by byl, ale... Ale my řešíme, že možná, až vydáme další CD, že možná jako uděláme, vrátíme se k tomu původnímu textu, a že by to třeba mohlo být takhle jako, řekněme, zase vtipný. No. Jako, že by to bylo vlastně na druhou, že by to bylo vlastně malinko, vtipný, malinko. No. A ty jsi v tom klipu hrál s ní? Ano. Ty jsi se tam jakoby... Já jsem takovýho stalkera v podstatě. Ty jsi se obsadil vlastně do role jo, stalkera. Jo, jsem si dovolil do svého klipu, že bych jaký to bylo takhle stalkovat, Luci, co? Hele, bylo to docela fajn, my jsme to natáčení měli asi na 3 dny. A... No tak to bylo dlouhý. To bylo dlouhý docela, no. Ale docela jsme si to užili, myslím si, že to bylo jako povedený. Jo? Víc už ti neřeknu. Počkej, tam bylo ještě něco víc, nebo co? Co? No dobře, tak tohle přeskočíme obratně, protože ty už přítelkyni teď máš. Ano, ano. Tak. No. Několik let. Není to Lucie Borjová? Není. Tak. Ani Ray Koranteng? Ten taky ne. Ten taky ne, ten taky ne. Je škoda, jste tady mohli být dneska spolu, jako to by... A nebo s dalším hostem, že by si... Co? No s dalším hostem, že by si jako rozuměli taky. Prosím tě, ty jsi chtěl snad říct, že jako protože jsou jiní lidi, tak by si rozuměl. No, že ani jeden nemusí chodit na solárku, jako v dnešní době. Dobře si z toho vybruslil. A naopak, že by to mohlo sponzorovat nějaký no, solárko. Přesně, no přesně. Chcete vypadat jako oni? Choďte k nám do solárka. Nejlepší světla ve městě. Strašný vedro, že jsem si nebral ty trenky. Teda holky, to je třeba, to jste nečekali. No, no přišlo mi, jako vlastně mi přijde vtipný, že by spolu mohli moderovat i ty zprávy. No ježišmarja. To by dostalo úplně jiný rozměr. A vlastně bychom tím ukázali, že jakoby rasismus, jakoby, že jsme proti němu, víš, a že... A v dnešní době je to takový zvláštní téma, bože. No je, no právě. Jsme teď na poslední díli, co jsme točili ve tváři, tak já jsem třeba dělal Černocha. A prostě jsme se nemohli ani nabarvit. A strašně moc jako lidí psalo, proč sakra ho nenabarví a proč jako ne, nemůže být černý. A hrozně se to řešilo a prostě nesmíme. No. Museli jsme prostě, já jsem musel být Lionel Richie, který je prostě bílej. Lionel Richie, který je bílej? No to jsem viděl, no. Je to divný. Když jsme se o tom bavili jako s kolegama, tak vlastně já jsem si řekl, sakra, kdybych já byl jinak. Kdyby třeba, nevím, někde v cizině dělali třeba Karla Gota no, a dělal by ho Černoch, tak jako přece, jaký můžou nabarvit na bílo, ne? Nebo... Prosím? Primalex. Další sponzor. Primalex, vůči Karlovi to bylo necitlivý. Tvoje tvář má známý hlas, sponzoruje Primalex. Emisi ze solárka. No, je to tohle zajímavý téma, vlastně i v Americe teďka zavedli, že černochy můžou dabovat jenom černoši, nebo tak nějak. Jo, jo, kvůli tomu se vlastně předabovalo spoustu jako věcí. No, je to jsem zvědavý, kdo bude černochy dabovat u nás. A právě? No možná ten Ray. No, jako je dobrý, ale nevím, jestli je dobrý daber, jako, ale... To se naučí. No, pojďme dál. Nebo spíš se vraťme k té přítelkyni, nebojte, už jdeme dokonce, pauza se blíží. Ne, že by... To by znělo, když to je nevydržitelný s tebou, ale kvůli tomu teplu to říkám. No, Honzíku, prosím tě, přítelkyni teda máš. Ano. Ona není soboru. Vlastně napůl je. Napůl je soboru, aha. Ale vlastně nevěnuje se tomu, protože to dělá opravdu jenom pro radost, když může je herečka. Herečka? Ale přitom má na mé práci vedle, takže jako, když jsem tam si odskočí něco natočit a...
A ona teda, jako, ty to tak jako to, já nevím, na co se můžu ptát, co se jí týká. Na nic. No, tak se zeptej, já ti buď odpovím, nebo ne. Jakou má barvu vlasů? Já ti pošlu fotku, chceš? Děláš, jako bys mi je doteď neposílal, ale... Ne, no dobře, tak to dořešíme potom tom. Tak to já jsem rád, to už si mi říkal minule, tak já vám samozřejmě jako fandím, byť jsem ji neviděl nikdy. Dobře, já to vyřídím. Ten divný kluk z Hradce nám fandí. Má bude ráda, ne? Asi. No, určitě hrozně. Hele, prosím tě, poslední věc, kterou tady mám, to si mi vyprávěl minule, o to je nemůžeme ochudit, tak to mě přišlo jako úžasný, že vyjezdíte s muzikálem, nebo jste jezdili i různě po světě. Tenkrát mě zaujalo, že jsi mi říkal, že jste byli v Koreji, nebo kde jste to byli? Jižní Koreji, to jsme byli s muzikálem Casanova. Aha. To je z toho důvodu, že jsou různý vlastně jako muzikálový festivaly nebo hudební festivaly po celém světě a vždycky kor vlastně ta Asie je extrémně... extrémně zaměřená na kulturu, extrémně kulturní. Jenom přirovnání, u nás máme nějaké jako schodky financí, do kterých se investuje, u nás je kultura na posledním místě. A to nemyslím špatně, jenom prostě, že se do ní vlastně investuje nejmíň. A vlastně v těch asijských zemích je kultura třeba na druhém, třetím místě, což je úplně neuvěřitelný, jakože vlastně první je těžký průmysl a pak hned je kultura. Takže tam opravdu jsou třeba jako u nás ulice, tak u nich je ulice, kde jsou jedno divadlo vedle druhého, kde se hrajou vlastně třeba muzikály, činohry, po případě nějaký koncerty. A bylo to strašně jako výjimečný tam vůbec být. My jsme tam byli vlastně opravdu na takovým světovým festivalu a tam jsme hráli Casanovu českýho. S českým textem. Jste zpívali český text? No jasně, no tak jako, že bych se učil jako jejich jazyk, to bych fakt nezvládl. No a tak myslel jsem třeba angličtinu. Počkej, a oni to teda chápali, nebo jako... Je to jednoduché, nahoře se promítaly titulky. Jejich titulky? Mm-hmm. A ty jsi to zpíval česky? Mm-hmm. Mm-hmm. Ale to je běžný normálně ve světě. Jako, no, že... Jo, bývá to normálně. No a reakce mě zajímá, jako líbilo se jim to, nebo... No tak to bylo největší for. Oni netleskají. Prostě vůbec. Takže dozněla písnička, že jo, teď my to máme nějak narežírovaný, ty díla a vždycky se tam třeba počítá, řekne si, jo, teď přijde jako potlesk, protože tam je ta hlavní melodie a teď to přijde a ono se vůbec nic nestalo, jako. Takže nám najednou neseděli ani světla, nic, protože najednou jsme museli jít strašně dál a ne, že tam člověk stojí a čeká, než mu zatleskají. A on to prostě nepřišlo. A v nic, jako, já si říkám, no tak to je průser, oni to nechápou prostě, anebo se jim to nelíbí a všechno je špatně. No a najednou přišel konec, kdy se jim na titulkách ukázalo, že je konec. A v tu chvíli jako standing ovation, obrovský jako potlesky. A oni to mají tak, že si nechtějí jako kazit ten příběh, aby jako je nikdo neotravoval, že vedle plácá. Tak prostě netleskali. Až opravdu na konci. A to, co bylo obrovský zadosti učinění, to jsme ani nečekali, ale bylo to krásný. Zbořilo to divadlo. V podstatě jsme tam hráli celý týden a nepřestalávalo nás to překvapovat, že prostě ten potlesk přišel až na konci. A líbilo se jim to. Líbilo se jim. No hraje se ty muzikály, vlastně, nebo český muzikály se nám hrajou do dneška. Ať jsou to broadwayský muzikály, historický, Angelika, Mušketýři, Muž se železnou maskou teď, tak vlastně i Roma a Julie, český, Casanova se tam hraje. No, fotil se s tebou potom někde? My jsme se k sobě moc nedostali s místníma fanouškama, ale spíš jako... Oni asi drželi, ne, za branou, jako, to zatím nedovolili. Trošku, ale vlastně my jsme si prošli potom třeba to město, což bylo úplně úžasný, jako se tam podívat. Konkrétně to bylo město? My jsme byli v Soulu. Soul je, jestli se nepletu. Město, jo. Teď jsem to nepoplet, ale snad ne. Nepoplet, Jižní Korea. Ano. Severní. No, tak teď už ta historka není tak pikantní. Ale to bylo fakt to bylo jako výjimečný. Já jsem třeba nevěděl jednu věc. My třeba, když na ně koukáme, tak si řekneme, no, tak oni mají jako šikmý oči a přijdou nám všichni dost jako podobný. A oni to stejný mají u nás. Že třeba bych si řekl, jako, že tady, ať se podívám na koukoliv, tak bych se ho zapamatoval, ale u nich prostě, oni nás vidí úplně stejně, jako my je, takže vůbec nás jako nerozeznají od sebe, přijde mi všichni úplně stejně. No vidíš, tak to já bych, to by se mi tam vedlo dobře. To je, jestli my dva jsme pro ně jako podobný, tak to je moje výhra, Honzo Kopečný!
Tak, já už to nebudu zbytečně dlouho obkecávat, pojďme rovnou k našemu druhému hostovi. Zase, myslím si, že nějaké zbytečně dlouhé uvádění není na místě, protože ten člověk, kterého vám chci teďka uvést, je v poslední době fenomén. Oblíbený herec Zdeněk Godla! Dobrý večer. Ježíš, tady je tma, doufám, že mě vidíte. My jsme se tady s těma narážkama snažili být opatrný, Zdeňku, ale vy jste to hnedka rozstřelil. Člověk tam nevidí, tak... Ne, my jsme to nasvítili nejlíp, jak jsme mohli. Ale počkejte mi, než ještě začnem. Můžete mi dát takhle biceps? Jenom já jsem tady měřil Honzovi velikost bicepsu. Můžete, jo? Přátelé, to je malý tady to. Ne, tohle to je tvrdá práce, to není jak ve fitku, tamhle vy to přifoukli. Já necvičím, jo. 90. 54. To je jak Arnold. Bylo tam 23, ale dobrý. Ne, 54. To je v pohodě, mě na začátku řekl 103, taky jsem mu nevěřil. To jsem to držel obráceně. To ne, já nechtěl zdůraznit, že teda jako Honzo ještě bys měl přidat v tom fitku. Já ti to říkal, že jsem amatér. To jo, to už jsme tady probírali, ale to je v jiném biznisu, jo? A to už nám sem teďka netahej. A my jsme tady, vy jste to neposlouchal, Zdeňku? Ne. No. A mě vždycky potěší zájem toho druhého hosta o to vidět ten pořad naživo, tak to nevadí, jako zase jste si dal kafe a... Jo, bylo to v pohodě. Bylo to v pohodě. Hlavně cvičím břišáky, protože... Prosím vás, já jsem se chtěl bavit úplně o jiných věcech, ale mě přišlo hrozně vtipný to, co jste tam řekl venku, když jsem se vás... Já jsem se Zdeňka ptal. On se mě ptal, jak to tady dneska bude vypadat. Já jsem říkal, no, něco na ten styl, jako jste byl v show Jana Krause, není to teda tak dobrý pořad, ale jakoby bude to podobný typ formátu. Já jsem se vás ptal, jestli jste jako byl nervózní. Ne, já nebyl vůbec nervózní. Já jsem nevěděl, co mě tam čeká, jako teď, no. No, ale jak to, že jste nebyl nervózní? Vy jste nevěděl, jako, co to je za typ pořadu? Vy jste to nikdy neviděl? Ne, já jsem to nikdy nesledoval, já jsem to viděl, až když jsem tam byl. Já jsem ani neznal toho Krause, takže to bylo... Takže jako tady. To máš za ten amatérismus předtím. Jsem chtěl říct, že jako aspoň teda jako... Jsem chtěl říct nějakého Krause, kdo ho zná, a to dneska jste konečně v tom, no ne. Tak jsi to pokřbil. Už ho znám, no. Krause? Jo, už ho znám. Visí mi doma tam, dal mi tu loutku, tak ho vidím každý den. Loutka Jana Krause vám visí doma. Zdeňku, tohle no. Opatrně. No, ne jasný. Jan Kraus. Ne, jeho loutka. Dobře. Tady nic nedostaneš, takže... Já jsem říkal opatrně s těma narážkama. Ale jak to, že tebe to mluví o mně? Aha, ty máš mikrofon. Já mám mikrofon. Zdeňku, ono je, držte si ho takhle u pusy a jako mluví vám to oběma. Aha. Zkuste si to ještě do toho. Jo. To je jak někde na aerobiku. Raz, dva, raz, dva. Šase. Jo, to je to, na co jsi ty cvičil předtím. Já jsem měl nápad, že bychom Kopečnýho nechali v šatně na druhou půlku. Já jsem pro... No, tak už možná přejdeme k první otázce, ne, Zdeňku? Asi jo, no. Cítíte se na to? No, doufám. Když jsem se na vás připravoval, zaujala mě ta věc,
že v Mostu, který tady nepochybně každý zná, Erika Starková hrála přeoperovaného chlapa. No. Dáša byl přeoperovaný chlap, říkám to správně. No a vy jste vám prý nakecali při tom natáčení, že je přeoperovaná jako i ona, jako ta herečka, jako Erika, že je taky přeoperovaný chlap, je to pravda? No, přišel za mnou pan Prušinovský, režisér, a řekl mi, hele, tak už to víš? Říkám, a co? No, že to byla ne Erika Starková, ale Erik Stark. Říkám, cože? Říkám, cože? Říkám, tak do toho nejdu hoši. Říkám, tohle je nějaký homokladní, říkám, to toho vyhodně. Pak jsem tomu fakt věřil, takže jsem šel za Martinem Hofmanem. A ten už to věděl, byli domluvený, že jo, i s Edou, no s Michalem Jisteníkem. Takže každý na mě, no, tak ty už to víš teda. To bylo ještě horší, že jo, na mě župě návali, říkám, no tak ty vole, to dobře. Říkám, lidi, já se s ním mám teďka na tom hněvině líbat. Prej s ním, ne s ní. A říkám, no tak s ním, říkám, a tu do toho já nejdu. Já mám doma ženu a děti, ale... No ne, o to bylo pak těžší, když to žena a děti asi viděli v televizi, ne? Ty... Strašný, ale... Vysvětlovat jim to, že je to jako... No, ty vano. Jenom jako... No, kluk nejstarší se mě zeptal, tátu, on to byl fakt chlap. Říkám, kámo, když přišla slečena, tak jsem si to prohlídl, říkám, nebyl. A řekl jsem to úplně jistě, jako víš, že zdůraznil jsem to, jako víš, dobře. Pardon? Že jsem to hodně zdůraznil, jako víš, že to hned pochopil, jako že... To jsme pochopili všichni. Já jenom, aby se tam taky dalo něco nechat v tom rozhovoru, no. Pojďme dál, to až uvidí, jako Erika Starková, to bude mít radost. Ona bude mít radost, já víš, že... Pardon? Ona bude mít radost. Jo? No další otázka je na to, protože vy jste už předtím něco točil. Točil, ano. Točil filmy, opravdový filmy, které jdou do kin. Já nemluvil o Robertovi. No, aby si na to zase nenarážel. Roberta vy znáte, Zdeňku. Koho? Roberta. Rosenberg. Má taky talk show. Jo. To jste mě zabili už. Tak já nevím, jestli na to koukáte, že jo? Jo, ne, jo. Ne, ne, no, to vůbec nemusíte odpovídat, neodpovídejte jasný, na takovýhle věci. Odpovězte mi na to, na otázku, protože já jsem chtěl říct, vy už jste točil, ale vlastně v Mostu to bylo poprvé, kdy jste měl jako takovouhle sexuální nějakou složitější scénu. No, to bylo podruhý, jako no. Předtím někde už jste měl? Já jsem jako teda, ne, že bych si projížděl všechny vaše sexuální scény. Ale... No, předtím jsem měl s Lenkou Vlasákovou. S Lenkou Vlasákovou, jo? A to bylo lepší, jako no ne, jako lepší. Nebylo to tak drastický, jako že prostě, že náhota a tohleto, že jo, ale jako... Bylo to, a to bylo co za film s Lenkou? Nikdy nejsme sami. No tak, to po té scéně s váma dvěma už víme. Nebyli jsme sami, no to je pravda. No, dobře, takže tady už jste byl jako, chcete mi říct, že tady už jste byl teda jakoby... Zkušený takový. Tanec. Už jsem toto šel jako takový, jakože, akorát mě zastavovalo to, že jsi fakt je to chlap nebo ne. Tak jsem hledal ty jizvy, že jo. Teďku vy jste tý postavě dal jako úplně jako přesak obrovský, vy jste no. I hledal jizvy, no. No, hledal, no, tak když jsi mi viděl, že jde nahá, tak už jsem se rychle podíval, že jo. Jako zaměřil na to. Já přemýšlím, co na ten YouTube dáme potom. Ale, no ne, no, protože jako stačí, že Honza už si tady tu kariéru lehce podkopnul. A... Ale ne, no, ta kontrola z té jizvy, na tom není nic špatného. Pojďme dál, ještě u toho Mostu bych na chvíli zůstal, protože vy jste tam měl toho nejvíc s Martinem Hofmanem, ten hrál Luďana. Ano. To mě zajímá, to je jako hrozně vtipný člověk, si myslím. Je, s tím to na tom place muselo být skvělý, ne? To jste museli zažít jako spoustu vtipných. No ale chcípali, pardon. Hele, smáli jsme se tam jako... Kdo chcípnul, nebo co jste říkal? Ne, že jsme chcípali smíchy. Jo, smíchy! Já teď nevidím, jestli tady jsou děti, takže... Mně někdy něco vylítne, tak se omlouvám dopředu. Jo.
Ne, chcípali jsme smíchy, se může říkat. No, no, ale jak jste řekli, jenom chcípali, nebo že tam někdo chcípnul, tak jsem zase viděl to pověšení o Krause u vás na Zdrobě. No, ne, s Martinem to byla fakt opravdu sranda, protože s ním, když se šlo jako na plas, tak to člověk jako padal. Jako to bylo. No, protože se tam hodně věcí vymýšlelo, takže jsme improvizovali. No jasně. Takže to bylo super. A s Martinem improvizace byla nádherná. No máte něco konkrétního? Nějakou konkrétní vzpomínku? Hele, teď si žádnou nevybavím. Jo, tak protože... to je vždycky, když se někdo ptá na konkrétní vzpomínku, já vím, to je debilní otázka, totiž to by máte říct, že jako na tohle se nemám ptát. No, když jsme byli třeba stáli na tom popeláku, tak jsme zvraceli každý na jinou stranu, že jo, protože ten smrad z toho nám šel jako do ksichtu, že jo. A on tam řval, to je Windrobol, tak to nebude. No vidíte, tak jste si vzpomněl. To byla taková netradiční historka, ale jako zase je pravda, Zdeňku, tohle to mi Honza potvrdí, každý kluk jako malej chce být popelář, že jo? Měl jsi taky tenhle sen? Měl, já jsem se ho teda i splnil. Vy máte písničku popelář? Máme, no a vlastně napůl jsme ji udělali jenom kvůli tomu, aby jsme mohli jezdit na těch autech, takže jako bylo to super, já jsem si to vyzkoušel. No. No ne, no tak já jsem to ještě nikdy neskoušel, tak teď vám jako trochu závidím oběma, ale stojí to za to teda, říkáte Zdeňku, když jste zvraceli do stran. Jo, stojí to za to, jako bomba. My jsme dostali zrovna takový auto, protože když jsme tam házeli toho Leoše. Koho? Leoše, nohu. Jo. Tak jemu se tam stala nějaká příhoda srdeční, takže ho odvezli. Takže jsem to tam cítil, jako že jo, tak říkám, hele, na tomhle budeme stát, říkám, to je... A říkám, oni to asi umejou, to, to jako nejde umejt, jako že jo, tam se to lisuje všechno, tohle. Strašně. Vidíte, tak já žil v tom, že popelářské auta se myjou, no tak nic. No moc ne, no. Počkejte, ale vy jste dělal u technických služeb předtím? Já jsem dělal obecně prospěšný práce, jako že jo. To je krásný to, že jo, obecně prospěšný práce. Obecně prospěšný práce, sbíral jsem papírky, bordel, tohleto. No a fakt mě to těšilo. Měl jsem tam asi 60 minut na hodinu. 60 korun na hodinu. 60 minut na hodinu mi dávali. Ne, v pohodě. Já mám vždycky radost, když se ukáže, že ten moderátor je úplnej debil, co to... Ale... Tomu netleskejte. To se říká u nás, když se vydělá hovno, víš jo. Já jsem chtěl jenom dojít k tomu, jestli jste teda řídil to auto i jakoby, jakožto pracovník technických služeb, jste taky dělal popeláře i v reálu? Ne. To ne. Vůbec to ne. Takže poprvé tam vždycky v Mostě. Vždycky jsem o tom toužil, jako to jo. No, takže až v Mostě se vám to splnilo. Až v Mostě se mi to splnilo. Protože táta mi vždycky říkal, říkám, já bych chtěl být popelákem, tady to ne. A táta říkal, jestli se jiný vyučit, buď budeš hlabat do popelnice, anebo budeš popelář. Dobře, pojďme od toho popelářství pryč. Zajímá mě, to je poslední věc k Mostu, kdo vymyslel to sousloví vždycky Most? Bylo to už v tom scénáři, nebo to někdo vymyslel až na místě? Ne, ve scénáři to nebylo a vymyslel to Martin Hoffmann. Fakt? Řekl v té poště pro tebe, chlapi, vždycky Most. Tam to řekl poprvý, fakt? Tam to řekl poprvý. To se točilo nějak ze začátku, tato scéna? No to bylo nějak na tom začátku. No, asi druhým nebo... Nevím, v jakým díle to bylo. Takže až během toho, ale prostě to vzniklo. Já myslel, že, letu, no. že bylo 20 lidí se sjelo a vymýšleli nejlepší jako nějaký moto. Ne, to vůbec. Během natáčení. Jako snědá tíseň, to jo, to bylo vymýšlení. To nás zajímá, Zdeňku, povídejte. No pak z toho byla pravda, že jo. Snědá tíseň, jako to vymyslel pán režisér, že jo, takže to tam přišlo s tím Čočkinem, co jsme dávali na ty facebookové stránky, že jo. No a lidi to lajkovali jako doopravdy. To bylo doopravdy, jo. Pak si to někdo přivlastnil, že jo? A teď to existuje na Instagramu, snědá tíseň. Píšou mi, ptají se mě na všechny věci. Třeba? A jestli jsem se zamiloval do Eriky Starkovy. To už jste tady říkal, pojďme dál. Dočátečně, jo. Po tom Mostu jsem musel roztrhnout pytel s nabídkama. No určitě. To jste byl k nezastavení? No to byl, no. Já jsem nemohl ani na nákup prostě nikam. Hnedka někdo obtěžoval se snědou tísní. Já šel s manželkou, já jsem vůbec nevěděl, co to bude z toho Mostu, když to vyletí, že jo. A když to vyletělo, já jsem šel s manželkou do Kauflandu a
už jsem tam nedošel, že jo. Můžu se s mámou vyfotit a tak jde, takže. To bylo strašný, to byl nával jako tohleto, no. Ty první půl roku jako docela nářez, nebyl jsem na to zvyklý. Říkal jsem si, ty vole, proč se chci fotit se mnou, ta fotka bude černobílá. My jsme byli úplně v pohodě, Honzovi. No ne, a zajímá mě, trvá to asi do dneška, co nejčastěji ty lidi, jako už vás, možná už na vás volejí Zdeňku, ne? Jakože vědí. Ne, vůbec. Někdo jo, pár lidí. Jsem slyšel, že Zdeňku tohle, ale většinou Franto nebo Luďo, že? Luďo? No. A ordinace, že jo? Jo, tam jste Luďa. Tam jsem Luďa, no. Tam jsem Ludvík, no, ale on říká, je Luďo. Říkám čau. No mě to zmát. Jo, tam musí člověk zachovat asi ducha přítomnost, ne? Jako kdybyste s tou pracovali 20 let. To už je automaticky, hele, to už je automaticky. Ale já když potkám někoho, já si nepamatuju lidi hlavně, že jo? A když potkám někoho a on mi řekne, tak co, čau, tak jak to dopadlo? A říkám, dobrý, hele, všechno pořád. Vůbec nevím, o co jde, že jo? A pak si říkám, kdo tom byl? Vůbec nevím, co. Honzo, tobě se tohle taky děje? Jakožto známému muzikálovému zpěvákovi. Jakoby zapomínám obličeje. Je to takový, že najednou... To jsem dneska pocítil, když jsi přijel. I no. Zdeněk, víš? I Zdeněk. Nazdar, Franto! Ne, děje se to tak, že člověk potká těch lidí strašně moc za ten život a nepamatuje si prostě všechny. Prostě je to tak a já teda jsem byl na to jako hloupej už od mala, jo. Já jsem si nepamatoval nic svoje spolužáky úplně, takže a mám to do dnes. Ale je to milý, že ti najednou někdo překvapí, že se znáte, že jo. No, akorát, že nevíš, kdo to je. No. No, každopádně já jsem tady mluvil o tom, že po Mostu přišlo spoustu nabídek. Ano, určitě. Zdeňku, to jsem si myslel, když jsem koukal na televizi doma nejdřív, že jsem zhulenej, ale zvláštní bylo to, že já jako nehulím. Každopádně vy jste byl na obrazovce jako elf, což mi přišlo zvláštní. Tam to bylo zajímavé, to byla nějaká americká pohádka, točili to Američani tady. Aha. A člověče, oni mi nemuseli ani ty uši přidělávat. Takže... Já přišel do maskerny a ty jsi tam sedl a ty tam přišla nějaká ženská, mluvila americky. A taky na mě koukala tady to, hledala ty špičky, ne? A řekla, no... Pak přišla druhá a ta mi dala beranici na hlavu a dobrý. To bylo pevné. No, počkej, ty produkce nejradši, protože ušetří, že jo, to je nejlepší. Jasný, no. A já to mám taky rád, protože když mi nemusí tolik líčit, víš, to mám masku a dávat taky ty blbosti, protože pak ještě, když jste žít domů rychle, tak tě 2 hodiny odličujou. No jasně, no, trvá to dlouho a ten člověk musí stávat asi brzo taky kvůli tomu. A tak. No ne, ale tak co to bylo za elfa? Ale já člověče nevím, co to bylo za elfa, ale já jsem jim vůbec nerozuměl, jo. Ale, poslouchej, ono bylo horko, strašně moc horko bylo. A na tom Barandově měli postavené kulisy, jakože ty baráčky, ty chatky, tady to, jasně. Ten palác, ten zámek, že jo, a sníh, tohleto, říkám, to bude, tady jsem vzal sníh. Jsem z toho byl taky vyjevený. To byste musel vypadat výborně, no, ale strašně teplo oblečení, takovou pytlovinu jsem měl na sobě, takový, jo. Nevím, co to bylo, takový, jak se tomu říká, ty bodička, nebo co to je, víš? Bodíčka to nosí. Jak mají děti, nebo co to no, je? No, malí děti, tak, jste měl bodíčko? Ne, kurva, jak se to jmenuje? Takový overall, nebo jak něco tu, že jo? Overall? Jo, jak Teletubbies, ne? Teletubbies to měli na sobě, no, takový to, no, že jo? A já měl takovou pytlovinu, tyma, to žral. Pardon? Dupačky, no. Kdo to říkal? Dupačky asi. Dupačky, no. Nějaká novorodička, já nevím. No, to byla... Ale asi tu fotku jsi tam měl dát, protože tahle fotka, to je strašný tam dát takový. Jako tu fotku v dupačkách jsem tam měl dát, jo? No. To je pravda, že by přišlo 3x víc lidí. On se zbláznil, ale. Franta z Mostu se zbláznil. Ne, no, takže nevíte, co to bylo za elfa. Ale vůbec nevím, vím, že tam hráli nějaký ty americký herci. No a jména nějaký? Cože? No jména.
Ale třeba nějaký ten Toby... Jo. Jak? McQuire? Asi jo, myslím, že jo. Zůstaňme u Tobyho, hrál tam Toby. Zbytek si nepamatuju, ale byli to takový známí. Známější, jo. A nevíte, o čem je to... Je to hele, strašně hezká pohádka, já jsem viděl někde ukázku, jmenuje se to nějak, já nevím anglicky, ale jmenuje se to A Boy Called Christmas. A Boy Called Christmas, někdo, že volá Vánoce, nějaký blbec. Nebo chlapec volá Vánoce, nebo něco takového. Nebo chlapec jménem Vánoce. E-boy. E-boy? No ten tam byl tak... Ne. To je ten název, ne? Zdeňku, víte, co je nejhorší, že teď ty lidi vůbec nevěděla, co se mají kouknout, ale... Ono to má být teď někdy v prosinci, už jako normálně někde, ale... Někde už to má být? Mhm. Jako protože ono už, no ano, protože ono už je to docela dlouho, když se to točilo. A boy se to jmenuje. Jak? A boy? Called Christmas, ne? Called Christmas. Chlapec volá Vánoce. No, ty to jste říkal, chlapec volá Vánoce. Takhle nějak by to tam říkali, už to nepamatuju. No. Pokud chcete vidět Zdeňka v dupačkách. A v najkách. Může to být na Vánoce trochu šok? Ty krásu. Já si myslím, že jo, no. To je strašný. Rukavice, to je velký. Rukavice jste měli, jo? To mě teklo tam, ty vole. Ale 12 hodin jsme natáčeli a přičeli jsme. Čip! 12 hodin naběhali jsme nahoru po těch schodech a zase dolů. Strašný horko. Říkám, to je celý? 12 hodin jsme takhle běhali. 12 hodin. Čip! Jakože on se vrátil. Čip! Ty vole, 12 hodin, ale 3 dny? Počkejte. Říkám, co to je za pohádku tohle, ty vole. Oni mají hodně peněz na ty filmy, takže jako... Prosím vás, vy chcete říct, že tam bylo ještě více rozdeňků, více podobných lidí vám, oblečených taky do dupaček? Všichni měli dlouhý uši a zvali jste E-Gin? Ne, čím no, takový ty strážci, že jo, všelijaký. Kolik vás tam bylo takovejhle elfů? Ježiši, asi 200, kámo. Strašný ranec, jako, a tady jsme běželi, to, ty schody udělaný, to bylo v tom horku, víte, to bylo... Běžel si do těch schodů a oni, jo, že znovu zpátky, zase dolů, a zase nahoru, a zase a 12 hodin, to bylo strašné. Pak jsme tam stali, ty strážci, tohleto, ta paní, ta královna zvedla tu holi, něco tam byla anglicky, tohle zvedla, jakože zvedla tu holčičku, jakože zvedla, že jo. Říkám, co to je, ty vole. Tam vůbec nemluvil. Říkám, co mi to dali za film? Pak jsem tam odtlačil nějaký sání a frér vlez do stromu, říkám. Celou dobu jsem si myslel, že to je normální strom a to byl... Zdeňku, já nemůžu uvěřit, že jsme v tomhle pořadu věnovali 20 minut roli, kde vás bylo 200, takže předpokládám, že elf Godla tam ani nebude vidět ve finále, možná ne? Doufám. Ale prachy asi dobrý, ne? Jo, prachy byly dobrý, super. Ne, tak oni, americká produkce jste říkal, tak to je dobrý, ne? Tam jste měli svoji asistentku. Měli jsme svoje karavany, bomba. Karavany, tam jste se scházeli, elfové? Ne, tam jsme se šli odpočívat, když tohle vím. Jo, z toho běhání jste byli unavený, no dobře. Pojďme dál. Další věc, ve který jsem vás zaznamenal, ta už Špinech byla, to se jmenuje Štěstí je krásná věc. Jo, no. Tam jste hrál co? A teďka pojďte si to jako za tu kariéru vrátit zpátky. No, tam jsem hrál roli Patrika, který taky tam vysává bordel, dělá taky někde v technických, protože jo. Měl exekuce, jako já třeba, měl exekuce a oni mu sebrali taxika, no a vyhráli ten pár, co tam byl, vyhráli Řebičková. A Zima. Zima, ano. A vyhráli jako miliony, že jo, nebo 170 milionů, nebo kolik, takže když jsem jim to vysal, ty peníze, tak mě ta ochranka schodila na zem, že jo. Já jsem měl sluchátka, tancoval jsem tam Jacksona nebo co, já nevím. Jste měl sluchátka, to bylo taky... pokračování na toho elfa nebo co? Ne, to bylo něco jako, že otík vysává někde. Taky... Dobře. No a pak jsme se nějak zkamarádili, já jsem si za to koupil taxika, že jo. Takže jsme spolu jezdili někam tohle. Dobře, no. Ne, aby se na to zase jako koukli taky na ten film. Víte, vy jste to tak řekl jako v kostce. Tam už asi nic jiného není, ne, v tom filmu. No,
Já už si to nepamatuju ani četě. No, každopádně už to neříkejte. No, radši ne. To už by byl spoiler. Víte, co je spoiler, Zdeňku? Nevím, spoiler. Spoiler. Jo. Na autě, jo. No to je, že je to v hajzlu. Je to. Že jste prozradil moc. Ano. To máte možná ve smlouvě, ne? Nemáte? No, já nemám. Tak to tam po dnešku mít budete. Prosím vás, to mě překvapilo, z divadla žádný nabídky nepřišly tenkrát. Ale přišli a já jsem byl zrovna ten den fakt jako opravdu vytočený. Jel jsem v autě, jel jsem z ordinace a volal mi nějaký pán. Ale čeče, pak jsem to číslo nenašel, takže jsem se ani neomluvil. A řekl jsem, že nemám zájem. Jel jsem, mělo to být něco na Karlině a ten pán se jmenoval snad Polák nebo nějak tak. To je generální, ne? Generální. No je to ředitel, no. Mělo to být něco na Karlině, nějaký Polák nebo co. Otravoval jsem, jel v autě, pokračujte Zdeňku. No protože v tu, ještě před tím, než mi zavolal on, mi volali nějaký lidi, co chtěli, aby jsem dělal nějakou kampaň na politiku a říkám, hele, tam se radši nebudu srát, víc co já to radši. A mě pořád otravoval tady to, říkám, hele, neser mě buziku, říkám, ty mi můžu voláš, říkám, tak ty vole, pořád chceš, aby, říkám, já mě s politikou jako nespojuji nějak, říkám, tam nechci nějak figurovat, tím, protože když už teď mě vidějí lidi v televizi a ještě politice, tak mě zabijou, ty vole. Říkám, jsi normální, ty. A byl jsem prostě vytočený, on mi pořád volal tady to, nabízel mi peníze a tohle, a říkám, že ne, že to nechci. Volal jsem to agence, ta mi řekla taky, že do toho asi nehrnu, že prostě já jde do kelu, tohle. No a do toho mi volal tenhle ten Polák. Pan ředitel. Pan ředitel, to byl ředitel? Umělecký, myslím, umělecký ředitel. A jakýho divadla? Karlín. Karlín. No, Karlín, to je takový komorní divadlo v Praze. No. Já ho neznám. A co to mělo být aspoň? Co to mělo být? Hele, on mi chtěl něco nabídnout, že on mi volal, že má pro mě nějakou nabídku v divadle. Jo, a já jsem ani nenechal mluvit potom. Říkám, hele, já nemám zájem, říkám, dejte mi pokoj všichni, abych musel. To mohl být nějaký zpívající elf v Karlíně. Co Honza by chtěl, on by potřeboval. Elfa, já už jsem hrál elfa a na to mám samý špatný vzpomínky, takže ti rozumím, jo, nechme to být. Strašný vzpomínky, já na to mám fakt strašný vzpomínky. Jo. Já to ani nechci vidět, tu pohádku. Přestávám věřit tomu, že je to pohádka, ale... Tak se těšíme na Vánoce. Každopádně divadlo teda zatím ne. Uvidíme, třeba časem něco přijde. Zdeňku, změníme téma. Vy jste tatínek na plný úvazek. Jsem. To se málo ví. Počkej, tatínek? Táta. No jo, už mám dospělý děti, čeče. No tak táta. Táta, fotr jsem, no. Fotr. To bych si nedovolil. To já se zas bojím vám říct, fotr, ale... máte doma 15 letou dcerku? Ano. A dva... Co tady má napsáno, nebo co? Co, nemám tam fotku, nemám. Ne, dobrá informace, to jsem ani nevěděl, že je 15 letou. Já jí mám pořád za 14 letou, víš. Pokud se dívá, tak jí moc zdravíme, tatínek tě má moc rád. A... Počkej, ona nás vidí? Opatrně, Zdeňku, teď vás vidí tamhle, tamhle a ještě tamhle, myslím, třikrát. Všude vás vidí. Dobrý. Jaký je to pocit, že se na vás dívá vaše dcera? No, super. Se těším, až přijdu domů. No, musíte jí vzítit, že Honza není přeoperovaný chlap na ženskou. A když je jí 15, tak už je to v pohodě. Jo, je to. Že jo, ano, asi. Jak je to v pohodě? My ti to pak vysvětlíme vedle. To je špatný slyšet tohle, to vidí. Já jsem se chtěl ptát na úrovni, 15 let to musí být pro tátu těžký, když je to, nebo takhle, vy jste to nevěděl, ale tak je v pubertě, no, to už je delší dobu, jak vůbec zvládáte tu pubertu? Strašně, hele, to furt něco potřebuje. Peníze, věci, tohle, a oni mají ty lepší telefon a ona má tamhle to a tady to. Strašně, hele, ty 15letý holky, jako docela hustý, no. Je to drahá záležitost. Je, no. No a co se týče chlapců? Ty jsou super, hele, makaj. Jo. Ne, já jsem myslel jejího chlapce. No, jejího chlapce. Má chlapce už nějakého? No, doufám, že ne. Jak jste řekl, ty jsou super, makaj, tak jsem se lekl, že má dva, ne? Ty krása.
No, teď to nějak jako napravte, Zdeňku. Takže vaše teda dcera nemá ještě nikoho? Ne, nemá, nemá. A jste z toho nervózní z toho okamžiku, kdy si poprvé někoho přivede domů a posadí ho naproti vám a řekne, to je Honza? No, to... Zpívá, chodí do posilovny. A já si myslím, že to bude fakt chudák. Jakože dcera... Až mi ho představí, tak to bude fakt chudák, no, protože... Ty moje zkušenosti, víš co, tohle, co člověk nabere za to mládí, tohle, teď v tom kriminále, že jo, tam posloucháš tady ty věci, tohle, a teď ti přinese dcera nějakýho skerovanýho frajera a řekne, no, táto, to je jenom, on jenom hulí, on nefetuje, on je na to, jo. No. Ne, no. O, se varu, no. Až se do 40 nevdá, tak už víte proč. Vidíme v 7. patře, takže. By musel přijít s padákem, víš? Dobře. Nemáte doma zbraň náhodou? Ne. Opravdu ne? Ne. A nepotřebuji zbraň. A nikomu neoblížu, jsem v pohodě. Že? Ne, ale to myslím na toho týpka, když tak, že... No, tak to nepotřebuji zbraň. To... Mně to stačí vidět, já se podívám a vím, víš to. Jo, jestli je to dobrý kluk, nebo je to hovado? No, no, stačí, že mě pozdraví a už budu vědět, víš. Dobře. Já jsem takový člověk, že to poznám, víš. Jo? Proč jste na mě tak koukal dneska, divně? To jsi si odpověděl sám. Ještě jsem se chtěl zeptat na tu ordinaci, protože tam to je fenomén, který teďka vlastně končí. Ano, na Nově končí, ale bude pokračovat na Voju. Bude pokračovat na Voju. No, tam hrajete bráchu Martina Zounara. Ano. To prosím vás, já to nesleduju, tak mi řekněte, jak se stalo to, že vy jste tam jako jeho brácha, jako... No, já to taky nesleduju, ale... No, brácha, já taky nevím, jak to vzniklo, čivěči, ale... Co se stalo, jakože? Měli jsme to natáčení, při tom natáčení se to asi stalo, nebo já nevím, jestli to bylo napsané. Ne, to tam nebylo nikde, jako to? Nějaká vaše minulost té postavy, než jste tam přišel? Ne, to tam nebylo. To tam nebylo žádná minulost. My jsme, jako bylo napsané scéna, že se natáčí kolotoče, jako na park, jo, kolotoče. A já jsem s tou mámou jako na kolotoči a tam se stane úraz mámě. A tam přijede ta záchranka, tady to, a tam je... Martin Zounar a ten pozná, jako, že to je jeho máma. Takže já jsem jakoby nevlastní brácha. Jo, takhle, jo, no dobře. No, se ukázalo, že to nesleduju, takže na to nedokážu nějak zareagovat, ale no dobře, tak s Martinem Zounarem to je asi stejný. To je sranda, no, to je... Můžete být konkrétní, máte nějaký poslední zážitek z natáčení? Z natáčení se mi nevyslíbilo, když... Jsme natáčeli, že tam parkuju na tom parkovišti s tou maningotkou a s koněm. On tam přijede a já mu chci poděkovat, jako, že mi to zařídil. On říká, ty tady parkuješ? A dokonce i s koněm? A říkám, brácho, a ti děkuju, že jsi mi to zařídil. A neříkaj mi brácho. A říkám, jasný brácho. Takže... To byla sranda, jako, tam jsme se smáli. No. No, a ještě před tím natáčením, že jo, když člověk ještě nevidíte ty... Já se to třeba nikdy neučím, učím se to na místě, že jo, ale když to člověk nevidí, že jo, co tam je napsané, a pak se to přečte. Pojďme dál. Mám tady pro vás připravený na závěr pár takových otázek na tělo, pro vás, pro oba. Můžete odpovídat jenom ano nebo ne, aby jsme tě taky zapojili, Honzíku. Ano. Ne. Nemáš na výběr, prostě dokud to neskončí ten pořad, tak jsi povinen se na tady jako... Tak jo, tak to zkusíme. Zkusme to. Začnu takovýma těma jako lehčíma, jo. Jste zprostí za volantem, pánové? Ano. Kdo? jestli jsi zprostý za volantem. Jsi zprostý za volantem? Jste zprostý za volantem? Já jsem zprostý celý život. Strašně. A po cestě jsem konkrétně stále někoho byl? Zbyl? Zdeňku, opatrně na ty narážky. Jo, to zítra bude titulek tady v deníku, že jsem se vás ptal, jestli jste navštívil náš sběr tady v Hradci.
Ne, já jsem rozuměl, říkal, že jsem po cestě někoho zběr. No, jestli jste dneska někomu nadával po cestě, když jste sem jel, ne sběr. Dneska já ne, to můj kolega. On řídí, já už neřídím, mám zákaz. Trufneš to něčím? A mě už papíry zase vrátili, takže dobrý. Ne, už teďka se vždycky ptáte na to, jenom jestli nadává za volantem nebo ne, a dozvíte se daleko víc, to se mi líbí. Druhá otázka. Brali jste někdy jakékoliv drogy? Ale já jsem si jednou zahulil a naposledy. A proč? Jenom protože jednou. Jsem si myslel, že umírám. Jakože halucinace, nebo co to přineslo? Ne, srdce, čiče. Já jsem seděl na nějakým trámě. A tam byly holky, že jo, tady to, kamarádi. A všichni kouřili, já kouřím cigarety, že jo. A najednou se kolovalo cigáro a já jsem taky hulil, že jo. A pak jsem cítil opět tlak od srdce. A opět jako hodně moc. Říkám, tyho, co to je? No a to byly ty halušky, že jo, no, takže... To jsem nevěděl, no ale zůstal jsem tam sám na tom trámě až do rána a opět... A usínal jsem pořád, tohle. To je taky vtipný, viděl, já jsem ještě v životě neslyšel, že by ti někdo řekl, pojdem večer si sednout na trám. No, to bylo jako u nás na zahradě, že jo, ale tam byly trámy, jako hromada trámů. Jo, takhle. Jo. A na tom jsem seděl, že jo, a oni tam vlastali jsme tohle, že jo. No, no a cigáru tam lítalo. Jasně. Honzo, ty jsi někdy? Já mám jako příhodu, jakouhle můj kamarád zapíjel dítě. A řekli jsme, že jdeme takovou jako tour de pub, prostě projdeme si České Budějovice, prostě zastavíme se v každý hospodě a dáme si nějaký prostě drink. No a napadlo nás ten večer, že si dáme jako Red Bull s vodkou, že budeme pít prostě všechno s Red Bullem. No a teď jsme najednou přišli do jednoho baru a tam byla taková jako milá, sympatická dáma a zrovna asi od Red Bullu nebo od té vodky, já nevím, já už si to nepamatuju právě moc. A měla celý tác takhle těch jako drinčíků a teď jsme to začali popít. A za chvíli já takhle stojím u toho baru, kde se držím a bylo něco podobného, zástava srdce skoro. A teď vidím toho kolegu, jak je taky úplně opřený, takhle se drží a říká, jestli mě mám mrdnout, tak teď. tohle je naše příhoda, takže to bylo taky takový halucinogeny, já jsem s tobou úplně sjetej. No. To je strašný to hulení. Zdeněk Godla, zprávy z trámu. Jako nehulte to lidi, fakt, to je strašné. To je super, no, vidíte, nehulte, tak. Další otázka, byli jste někdy zatčeni policií? Zdeňku, začneme u Honzy s dovolením. Tolik času nemáme. A tak já... Já se vrátím k tomu řidičáku, jako, tak já jsem řešil papíry a myslel jsem si, že o ně nepřijdu, tak to byla první chyba. Jel jsem z Prahy do Českých Budějovic, bylo tak jako krásně, volno, nikde nic, já jsem si jet tak jako na nuk a prostě jsem jel, tam byly nějaké jako zpomalení na té dálnici a to jsem moc jako neřešil, protože prostě bylo hezky a úplně prázdno, tak jsem to prostě valil, ať si říkám, za mnou nějaký idiot, furt se na mě lepil, že jo, tak jsem říkal trouba, tak se na to šlápnu, ještě jsem přidal, zase se na mě lepil a teď si najednou říkám, proč tam má tu divnou kameru? No byli to policajti. No a největší for byl právě, že vystoupila najednou policajtka a já jsem si úplně říkal To se Zdeňkovi nestane, ty. A si říkám, to bude dobrý, to nějak uhraju, tak prostě dobrý den, já lístky nějaký, že by divadlo, co, koukáte muzikály, ne, dobře, tak ne, koncerty taky ne, CDčko mám tady spoustu CDček, nikdy ho nechcem, dámám jich spousta. To jsou ty tvoje vojandy, no. No, ale, no nic, dáma, já říkám, nemůžem to nějak udělat, ona, no ne, to máte, jako jste překročila tohle, a já nevím, kolik mi to řekla tenkrát, a já říkám, nešlo by to fakt nějak jako udělat, a ona, tak počkejte, já jsem si úplně oddych, jsem si říkal, to dobře dopadne, bude super, to bude v pohodě, a teď přišla a říká, dneska to máte zadarmo, a já říkám, ne, jste strašně hodná, no, ale do týdne odezdejte papíry na místním úřadu, jo, a tam se zaplatíte pokutu. Takže tak jsem přišel o papíry. Zdeňku,
Byl jste někdy zatčen v policii v kostce? Ano nebo ne? Já radši řeknu o tom řidičáku taky, jak jsem o to přišel. Řekněte. No tak taky jsem měl takhle, jsem to valil po té dálnici, že jo? Jsem si zrovna koupil trojkovýho Superba, tak jsem říkal, teď ho zkusím. A já ve Segru do Nymburka, takže jsem myslel, že tam jako v té navigaci, že pojedu po dálnici, ono to zalo nějak přes vesnice. Tak jsem byl taky na strany a když jsme jeli zpátky s manželkou, říkám, teď to bude nastavení užitě, to musíme dát dálnice. Tak jsem to pustil, že jo? Tak jsem to valil po té dálnici, ano, bílý Superbo a přibrzdilo mě. Říkám, co dělá čurák jeden tuto? To jako, že mě zpomaloval, mě tady vybržuje. Tak jsem ho zase vzal, že jo, a jedu. Jo. Co to dá? 240, kámo, hle, 240. Tady vidíte hezký rozdíl mezi vyprávěním historek Honzy a Zdeňka, je? 240, že jo, on zase, ty, a nenom majáky. Aha. A moje žena, vidíš ty debile, já jsem ti to říkal, ty. Zastavili, že jo, tady to, já jsem vzal ke kraji tohle, on na zálu psal, ojte za mnou, tak jsem jel za nima. Tak on vystoupí ten policajt a on říká, a pan Godla, lidský most, máte řidičský průkaz? Já říkám, tak to bude dobrý, ty vole. Říkám, mám řidičský průkaz, no tak mi ho odezdejte. Říkám, jak to? No, já už jsem vás po cestě prorustoval, měl jste jedno napomenutí, že ono to je teď, já jsem nevěděl, že to tak je, ale že ještě do roka chytnou po druhý, tak ti berou řidičák. A to jsem nevěděl. Mě chytli jenom poprvé Chomutově a řekli mi, že mě chytnou do roka po druhý, tak už mi berou řidičák. Z místa, jako, to jsem nevěděl. No to byl teda jako... A já jsem mu řekl, že ho mám ten řidičák, že ho chtěl řidičák, jsem ho nedal, to je jasný. Vystoupila taková krásná blondýna. Tak... Počkejte, Zdeňko, vy jste mu ho nedal. To je takový trik mezi náma rebelama, chápeš? Jo, takhle. Vystoupila taková hezká blondýna a říkám, ty, a ona jde s foťákem a s papírem a říkám, tak ona se chce fotit. Kámo, to byl důkaz, víš, to vyfotila manželku ještě v autě, tady to všechno fotila, tak jsem tam napsal, jsem tam něco podepsal, ona říká. A ona dělala nějaký zkoušení na to měření zrovna, byla to nějaký nováček, protože když jsem dostal ten rozsudek, tak to tam bylo, že dělala zrovna zkoušky na to, jasně. Tak jsem ji hned proklel. Jsi mě vychutnala, že 8000 pokuta a na místě jako řidičák. Já jsem mu řekl, že ho nemám. On říkal, když jste říkal, že ho mám, já jsem si myslel, že ho mám. Bych mu řekl asi, jak drží úhel, nebo co, ty? Strašný, když vám berou řidičák. No ne, no, ale to je zvláštní, že ani vždycky most tady nepomohl, teda jakože to ne, znala. Vůbec. To jako nějak... s ním by to možná šlo, ale že by vystoupila ona. Kdyby byla sama tam, jako? Ne, kdyby byla sama, tak to mě zabije. Zní to úplně zářilo, kamaráde. No, to jsou ty jeho vojandy, on tady o tom vyprávil, že vojandy jsou hodný holky. Hezký, jsem říkal. No hezký, jo, ale hezký pak jdou jsou... k policii a... Tak oni jsou všechny ženský hezký, že jo? Jo, tak jenom to nesmí být cigánka. Ne, dělám si srandu. Pojďme možná k další otázce. Byli jste někdy na nuda pláži? Nuda pláži? Honzo, můžeš Zdeňkovi jenom krásce vysvětlit. To je pláž, kde je nuda. Tam jsem nebyl. To procentně ne. Já jsem tam nebyl, hele, já jsem tam nebyl. Fakt ty jsi tam nebyl, výborně, tam nebyl. Tak aspoň něco budeme muset. Já taky ne, já jsem tam nechtěl najít chlapa nějaký. Já jsem na to alergický, fakt. Na nahatý chlapy? No. No, dobře. Ještě něco? Ne. Všechno. Poslední otázka, tam můžete být konkrétnější. Byli jste někdy v nevěstinci? Ne. A co ty, Honzo? Takhle, já jsem si to užil na té svatbě, takže... Jenom pro tebe, nevěstinec je dům plný nevěst. Ano, proto to říkám, takže na té svatbě tam jich bylo spousta. Všechny měli závoje a... Když byli nahý, si říkal. No ale tak závoje... Měli závoje? No, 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 no. Tam byl taky, on to taky viděl. Že jo? Zdeňku, vy jste tam byl taky na té svatbě u Roberta Rosenberga? Ano, ano, byl. Tak
signál pro moderátora, že má rychle ukončit tento pořad a poděkovat hostům. Každopádně, tak to byly otázky na tělo, děkuju vám za ně. Poslední věc, o který, kterou s váma chci ještě rozebrat, Zdeňku. Vy jste teďka nově účastníkem nejoblíbenější taneční soutěže u nás. Mluvím o Stardance. Jste na to pyšnej? A to se těším, no. To je dolů. Bude to dolů, jo, myslíte? Bude. No, manželka chtěla jako bánočku, jako břišní svaly. Říkám, na co mi jsou zbojím, stačí jeden. Našetřit. Ale na Stardance mi slíbili, že tam fakt jako určitě schodí. Schodíte. Že to je jako psychicky, jako takový no. Fyzicky náročný, že jo? Většinou. A psychicky taky, ale. Jo. Většinou jako většina tanečníků schodí během těch několika kol a pak jsou třeba i výjimky jako Václav Kopta, ten si hnedka natáhnul tříslo a byl konec. No, to se bojím já. Ne, nebojte. Tak vy máte asi s tancováním nějaký? Chodil jste do tanečníků? Ne, nechodil, právě že ne. Já maximálně, když jsem opilý, tak ten Čardáš, tohle. Ten... Ale když mi tam řekli nějaký názvy, takový nějaký vals. Vals. No. Charleston, říkám, Charleston, ty vole. Nevím, co tam všechno se tancuje. Co jste říkal, že vy tancujete, když jste popilej? Čardáš. No nevím, jestli pojde chlopčík úplně dokonec Čardáše, ale no třeba jo. Ale řekla mi ta moje partnerka, která mě bude učit, že tam dala i nějakou takovou tu cigánskou, ale jako takovou nějak, asi nějak do latiny nebo co, já nevím. Jo, že to bude jako latinsko-americký. No. No jasně, to jako na ten styl. No jasně. Nevím, jak tam. Nějaká, co to je, čača, rumba? Jive. Čaj. No a už trénujete, Zdeňku, nebo ne? Ne, hele, ještě ne. Teď jsme si dali datumy nějaký, který nám neschválili, takže... No. Čekám, až se vyjádří. To bude datum. Na dlouho, ale víte, čeho já bych rád využil, protože už jsme na konci a přeci jenom Honza je tanečník. Jo. Já rozhodně nejsem tanečník. Ty v těch muzikálech i tančíš, ale dost. Jako většina produkcí ví, že já moc netančím právě. Aha, tak to tady dneska změníme. Ano. Víte, co by mě se líbilo, kdybyste nás naučil s Honzou nějaký kratoučkej, jenom prostě romskej, prostě nějaký taneček, ideálně třeba jenom nohy, nějaký takový Čardáš nebo něco. Tak ten Čardáš třeba, Čardáš. Nějaký triček. Nějaký triček na Čardáš. Počkej, myslíš, že to tady vydrží? Zdeňku, minulej, před dvěma týdny to byl Josef Fuxa, náš nejtěžší a největší rugbysta. Měl 140 kilo. Ty krásu. To nemáte, to nemáte. To nemám, to doufám, no. Nemám asi, ne. Já se radši nevážím, protože nechci vědět, kolik vážím. Ale to je jedno, kolik vážíte, je důležité, že máte 52 přes biceps. No. Říkal jsi 4. Pardon? Říkal jsi 54 přes. 52 až 54, co je komu do toho, je to víc než ty. Můžeme si vyzkoušet. Jenom úplně kratičce, jo. Já teda taky nejsem jako talentovaný tanečník. Já taky, když jsem střízlivý, tak já nejsem tanečník, víš? Tak se to, abych vám objednal panáka, nebo co uděláme? Na to nemáme čas. Já se rozcvičuju. Jo. To byla levá práva. Já si vidím, že se Honza... Chlapi, já jsme zpátky na té svatbě. Můžeme zůstat u toho Čardáše? Jo. Ale je to víc jako to zásadní. Ano. Že nemáme hudbu, že jo. No. Ale hudba není problém, jako když nás naučíte nějaký základní krok, tak pak do toho můžeme pustit i tu hudbu, ale tak nám to popište. Ty vole, Kubo, pust tam nějaký Čardáš. No Kuba pak pustí klidně, nebo Ivánek nám pustí. No. Bude vůbec nevím, jak se to začíná. No je od začátku. Já jsem vždycky přišel, počkej, zvonil jsem. No, no. Počkej, ty vole. No. Co? Ty vole, asi nemůžu vzpomenout. Nemůžete vzpomenout? Čardáš. A ty víš, já... Kvůli tomuhle jsme vás zvali, Zdeňku, jo? Hop, tohle to, jo? No, to bylo úplně mimo, jako kámo. No, co je mimo? To byl styl, to ty jsi tam nedal ani jako... Ani krok. Jako já to určitě taky nezvládnu, jo, počíte, ale to nemá smysl napodobovat. Jako. Nemá, no. Ukažte ještě, jak se to... Hop. Takhle, jo, tvoje zase. Můžete nám pustit nějakou hudbu?
To je dobrý. A to je jako všechno, jo? A tak se no, to je a to opakuješ furt dokola, že jo? Dokud skončí písnička, pak z tebe leje tohle to. Už se těšíš, když to skončíš a oni ještě přidají. To je strašný. Cigánský čarna, že to je strašný, to nikdy nechce tancovat. Hrozná rychlovka, ne? Strašná, a Lisburg je to takový, jo, po, ti, ti, po, jo, a potom jen, no, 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 když jdu, až dělat, ty, až ty, když ještě musíš, a nevím, co máš dělat, ty, to je strašný, jako, ty, no. A když si ještě možnali, tak ty, typu, jen, tlak, jo, hlavně, ty. A pak se ta ženská pustí, a ty. Můžeme tu hudbu? Bude to. To je čarda, že jo, ty vole. To asi není čarda. Pustíte tam něco jiného, já mám strach. A to je takový lehce to, ne? Ale ne čardáš, ale takový. A co je čardáš třeba? Čardáš, cigánský čardáš je... Jaká hudba? Už tam třeba Mary. Notar Mary. Mary? Notar Mary a tam je... Kde jsi, Škubu, já tě nevidím. To byl Kuba asi to. Ne, on je bílej Kuba, on má jenom plešatou hlavu, ale ne. Pustil tu nejhorší cigánskou písničku, co kdy v životě existovala. A tak mu to řekněte ještě jednou, jestli to... Ona zase neslyší, ale... Notar Mary? Kubo, kdo to pouští, tu hudbu? Ivánku, pusťte tam Notar Mary. Já myslím, že tady je Kuba. Není tady. Aha. Dobrý, necháme toho, nemáme hudbu. Tohle je blbý, bre. To jsou úplně starý, to jsou 60 let a někdy. Tohle to jsou romští 60. Ještě byli normální cigáni, možná ještě byli normální, ale... Víš? To byli cigáni ještě... To je tak u tábora. Zdeněk Kordla, Honza Kopečný. Děkujem za pozvání. Děkujem. Rádo se stalo, pánové. Nebojte se poklonit. Zdeněk Kordla, Honza Kopečný.